League of Legends bylo oficiálně vydáno 9. října 2009. No, za takovouhle dlouhou dobu si samotná hra vytvořila spousty historie. Tohle je ultimátní ledovec League of Legends, který byl vytvořený uživatelem Almusa Cartoons. Ovšem, tenhle ledovec byl vytvořený před 3 lety, což znamená, že chybí 3 roky historie. A jelikož je to ledovec ze zahraničí, tak tam logicky chybí i historie české scény. Taky si jsem velice jistý, že víš, jak funguje ten koncept ledovce, ale pokud to nevíš, tak prakticky jde o to, že na úplném vrcholku máš nějaký základní info, které jsou hodně známý, a čím níž jdeme, tak tam jsou méně a méně známý, popřípadě temnější a tak dále. Proto se hezky usaď a vítám tě u oficiálního League of Legends ledovce. Tohle je mým, který byl vytvořený z důvodu toho, že některé postavy nepoužívají nohy k pohybu. Jako takový příklad si můžeme dát například Cassiopeu, Syndru nebo Corkeo. Tyhle čempové tak trošku nepotřebují úplně nový Air Maxy, aby chodili rychleji. Ale alespoň to Riot opravil u Cassiopeji. Cassina nová pasivka zvyšuje rychlost pohybu za každou úroveň, ale nesčítá se s botami. Naše hadice si dokonce už boty ani nemůže koupit. Nemá je přece na čem nosit. Jak by si je asi obula? Tohle se určitě taky znáš, spoustu čempionů má prakticky taneční reference na nějaký mýmy nebo známý tance. Moje nejoblíbenější jsou od Godking Dariusa anebo Garena. Garen a Katarina byla teorie, že Garen s Katarinou spolu něco mají, ale to nakonec Riot vyhodil z okna a vytvořil nový komiks, který jejich vztah trošku víc pozměnil. Flash ult to the Ezreal, because look at him, he's completely running it. Okay? And what happens here is I cancel my ult by accident. I pressed RE by accident. Flash over. How do you... Just canceled. Wait. Tohle je obrovská debata, která se vede od začátku League of Legends. A jediná správná odpověď je na F, samozřejmě. Dota je druhá největší MOBA hra na světě, která je podle mě jediná konkurenčně schopná League of Legends. Prakticky to je další kulturní válka jako PlayStation nebo Xbox, iOS nebo Android, anebo Valorant nebo CS:GO. Kombo Herdin, Bugs a Vedry byli kamarádi streameři, kteří spolu bydleli v jednom baráku a tvořili content. A prakticky mnoho lidí vzpomínají na tuhle dobu jako nejlepší časy českého League of Legends. Twisted Tree Line byla 3v3 mapa, která byla pár lidmi hrozně moc oblíbená, ale Riot to zrušil, jelikož to mělo hrozně málo hráčů. Mapa byla teda docela fajn, měla dokonce i pár specifických mechanik, který byly docela zajímavý, jako ten obří pavouk a tak dále. Riot alespoň díky bohu nezhodil kompletně celou tu mapu a můžeš si ji znova zahrát v modu Nexus Blitz, který byl teda naposledy ve hře před 2 lety, takže by bylo docela hezký, kdyby ho Riot zase vrátil. Hromada damage je hláška, kterou Freak často říkal v Champion Spotlightu. I deal a ton of damage while dishing out tons of damage. I deal a ton of damage. Dealing tons of damage cause you to deal tons of damage. Sebevraženou žábu můžeš najít vždycky na začátku hry. Riot to docela i zveřejnil ve svém Niko Spotlightu. Vystěhat zkušeností je mým, který se stal, když Rojťák odepsal jednomu Wukong mainovi na Twitteru, že nepotřebuje jeho radu, že mají 200 let zkušeností a že ví, co mají dělat s čempionama. No a z toho se pak následně stal jako obrovský mým na Feliosa, který býval extrémně broken. Celkově tenhle mým uslyšíš kdykoliv, když Riot vydá něco, co je kompletně broken. Nejsem nějak extra expert na lore, ale tohle by mělo být, že Amumu nemůže být s nikým kamarád, jelikož jeho kletba všechny zabije. Ale Annie by prý měla být umění tomu, takže jsou přátelé.
tohle je prakticky skrytá pasivka mezi Rengarem a Kha'Zixem. A pokud budeš mít ve hře Rengara proti Kha'Zixovi, tak ten, kdo zabije toho druhýho jako prvního, tak dostane bonusový stack. Respektive Kha'Zix dostane svůj čtvrtý evolve a Rengar dostane šestý stack na jeho pasivku. Podle loru, tak by čelest Sayona měla být koruna Jarvana prvního. Jop, tohle je taky pravda. Je o tom dokonce písnička od Riotu. Opata určitě všichni znáte. Čím je taktéž Opat dosti známý je tím, že má za sebou i spoustu kontroverzí, který ho nakonec dostal až na permaban na Twitchi. No, a za co nakonec dostal ten samotný permaban? V CSku ho někdo pozval do lobby a samotný hráč, který ho pozval, měl na profilovce fotku nahý ženy. To šlo vidět teda jenom na pár sekund a Twitch mu stejně dal ban. Arden Sensor, nebo tak tedy známá jako Arden Cancer, byla prakticky meta o tom, jaký support to získá dřív. A spoustu lidí to nesnášou. Freeze je jeden z prvních českých profíků, který aktuálně dělá trenéra FLCS a má dvojče, Echera, který aktuálně dělá trenéra pro Fnatic. Baus je jeden z nejznámějších holkařských Sion OTP streamerů, který se hodně proslavil tím, že má takový speciální playstyle. Oh my god! Oh my god! I just got a pentakill! Tohle tě taky moc jako nepřekvapí, jelikož u Lux máš už 18 možností, jak bude vypadat tvoje ultimátka. Zimní mapa byl dočasný event, kdy jsi okolo Vánoc mohl zahrát vyvolávačů žile v zimní podobě. To už ale ovšem není možnost, jelikož Hrod řekl, že to je moc náročný a kvůli elementárním drakům by to dávalo hrozný problémy a tak dále. Ale neboj se, pokud ti opravdu chceš zahrát, tak existují custom skiny, který komunita vytvořila. Jo. Tímhle je naše komunita taky hodně zaujatá. Jo, by the way, to jsem našel i na Redditu podle toho, jak moc jsou daný postavy vyhledávány. Tohle jsem úplně nepochopil, ale dal bych to prakticky na dvě možnosti. Jednak je to něco, kde zrušíš určitou animaci, aby se to provedlo rychleji, s tím pádem tvůj animák nebude mít šanci na to zareagovat. A nebo to je mím na Erven hráče, jelikož oni jsou docela známí tím, že cancelujou každou svoji abilitu. Star Guardian Urgot byl mým, který chtěl komunita prakticky hned, jakmile vyšel Star Guardian. A nakonec jsme to i dostali. Since I'm last, I'll just drop a later, bitch. Yep. Teemo dřív býval jeden z nejhorších čempionů a nikdo ho neměl rád. Ale to už podle mě trošku upadlo, jelikož existuje tady nějaká kočka, která jezdí na knížce. Tohle je stará animace, která je docela OG. BioSword je reference na Doom, kde je BFG, neboli Big Fucking Gun. Takže teď to víš, BioSword znamená Big Fucking Sword. Yloheal je prakticky nějaký určitý elo, ze kterého se nemůžeš dostat kvůli svým spoluhráčům. Mezitímco Yloheaven má být nějaký určitý elo, kde se každý snaží a je to prostě perfektní elo, ve kterém se krásně hraje. Seconds, 6, 5, 4. Nah, fuck that shit, man. He's too tanky. Frostblade Irelia je známá tím, že na Splash Artu má jednu výraznou party. A Riot se ujistil, aby ten rework nesl stejnou identitu. Taylora asi všichni znáte. Je to populární streamer, který byl dřív hodně toxic a ranoval hry. Ale nakonec se reformnul a jeho toxicitu lehce umírnil. Tohle teda není potvrzení nějak Riotem, ale Tarek prostě vydává trošku vibe, že je trošku na kluky. Jsem si jistý, že už jste viděli tyho 1000 videí o Seraphine, proč je špatná, tak
dám to nějak extra ve zkratce. Je to prakticky champion, který se vůbec nehodil do lolka, což nakonec dával pocit, že je tady jenom pro skiny. Ability vypadaly jak něco, co by měla mít Sona v revorku. Kompletně ničila lore Skarnera, měla hrozně předražený skiny, na Twitteru ji vydávala za nějak jako živou osobu a jako říkala, jak hrozně jako struggluje s úzkostmi a depresema, což bylo takový jako divný a celkově to bylo jako docela propadák. Sven, you're like Faker's behind me. I know, right? I'm like, even though I only have a mat on the floor, I think he's in the bed. Oh, Faker may be in trouble. Your death mark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse. Look at the moves. Faker, what was that? Dunkey byl extrémně známý lolkerský youtuber. Ovšem, hra o čím dál více přestávala bavit a když dostal ban za to, že nadával někomu, kdo mu kompletně runoval hru, tak to pro něj byla poslední kapka. Insek combo je kombo na Lee Sina od hráče Insek, který se taky díky tomu proslavil. Yes, a proto teďka zapni ranket a lokni Cassiopeu se Singedem na botlane. Ezreal a Lux je jednostranná láska. Are we supposed to be dating or something? We've never even talked. Nunubot je skin, který má hrozně otravný smích. Ha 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 ha. Jop. Riven zabila Yasuo a mistra. A proto pak Yasuo zabil Yoneho a zkomplikovalo to celkově celý Yasuo v život. Rito je prakticky mý jméno pro Riot. Tencent je čínská společnost, která vlastní Riot Games. I přesto, že se moc neví, jak moc zasahujou do vývoje League of Legends, tak spoustu lidí spekulují, že příklad Tencent stojí za tím, proč teďka se vytváří furt takový anime skiny. Dominion byl herní mod, který byl hodně oblíbený herní komunitou. Ovšem, Riot to zase nikdy nepřivedl zpět. Lulu a Veigar taky není nic oficiálního, ale lidi je hodně rádi dávají dohromady. Ramuse OK je legendární, jelikož když vytvářeli Ramuse, tak neměl jen nějakýho pořádného debéra. Takže mu vytvořil jen klasický voice linky, jako je OK, nebo yeah. Trochu mi to někoho připomíná. KDA je K-pop skupina, kterou vytvořil Riot Games a bylo to pro ně hodně profitující věc. True Damage je taktéž další hudební skupina Riotu, ale ta už nebyla tak úspěšná. Pentakill je metalovo lomeno rocková skupina, kterou taktéž Riot vytvořil. Range toplaneři tak jsou prakticky nenáviděný všemi. Kupování SOS byl způsob ukazování, že vám tým kompletně nanítil hru. Takže na konci si prodal všechny itemy a místo toho si nakoupil všechny slzy. To teďka už bohužel nejde, protože můžeš koupit jenom jednu. Lollipopy byl divnej skin na popy, ale v reworku ho taky furt referencujou. Pravidlo Nehoň Singeda je jedno z pravidel League of Legends, který se drží od sezony do sezony. Tuhle teorii si vytvořila komunita, že Riot odmítá nerfovat oblíbený čempiony, který jsou podle nich kompletně broken. Ale tohle teoreticky by mohlo být i dobrý nápad na další video. Tomuhle jsem úplně nevěděl co dát, ale jestli jsem to pochopil dobře, tak jelikož Lucian je první černý čempion, tak je to s nějakým způsobem rasistický, protože má zbraně, moc jsem to nepochopil. Jak to tak bývá u těch nejlepších umělců, vždycky mají něco shady v jejich osobním životě. A to samý patří i pro společnosti asi. Tohle je další teorie, jelikož u tohohle z toho artu jde vidět v reflexi, že Jarvan je LeBlanc. Nashor je jméno po originálním bossovi z Doty, který se jmenuje Roshan. Je to prakticky Roshan, akorát obráceně. Existuje tady teorie, že Nocturne je budoucí Zed, jelikož Zed sice ovládá tu jeho stínovou techniku, ale ta by ho měla nějakým způsobem víc sežrat, až se nakonec z něj jednou stane Nocturne. Jop, to je pravda. Rek'Sai je samečko. Tank meta je období v sezóně 6, kdy tanci byly neskutečně broken. Tahle meta je spoustě lidmi považována za jednu z nejhorších.
Li Xing je technika, kterou pomáháš junglerovi s prvním kempem. Ovšem, toho jméno vzniklo tak, že ty se ten kemp hitnul jako první, tím pádem to šlo nějakou obklikou a díky tomu měl jungler free damage do něj. SKT dynastie je doba, kdy tým SKT vyhrával vše a byl prakticky neporazitelný. Doombots byl taky hodně zajímavý mod, který, jak je zvykem, Riot nikdy nepřivedl zpět. Šlo vlastně o takovej survival type mod, kdy na Riftu na tebe nabíhaly boti, který měly kompletně broken spely. A ty se snažil přežít a ochránit Nexus. Tohle je taky hodně známý fakt. Autoataky Soraky jsou banány. A má na to dokonce hlášku. Ano, byl to banán. Banán nikdo nečeká. Tohle je hodně starý koncept, který díky bohu Riot vyhodil z okna. Jelikož místo toho, že bychom měli normální čempy, který by měl nějaký svůj lore, tak by se to všechno motalo okolo nějakých vyvolávačích, který by prakticky ovládali ty postavy v těch arénách. Tohle taky určitě víš, jestli jsi viděl Arcane, tak Vi a Jinx jsou sestry. Tohle je taky docela novinka, kde Riot pozměnil lehce Graves s Twisterem, kde už nejsou jenom kamarádi, ale cítí k sobě trošku něco víc. Dřív si mohl postavit AP na Master Yirku a bylo to hrozně broken. Tohle je teorie, že Valorant je ve světě League of Legends. Akorát několik tisíc let déle, než je League of Legends. Tohle se je OG meme, kde prakticky pokud někoho zabiješ na první tick Igniteu, tak je to takzvaný dubstep Ignite. A bylo na to docela zajímavý kompilace. Igniter. Team Siren byl kompletně holčičí tým, který nedopadl úplně nejlíp a komunita se jim za to smála. Loco má spoustu nevydaných čempionů, který nakonec nevytvořili, ale spíše je přetvořili do jiných čempionů. Vayne je extrémně nenáviděná top lanery a docela chápu proč. Na tohle mám samostatný video, na který se samozřejmě můžeš kouknout, ale ve velký zkratce tak je to teorie o tom, že League of Legends má systém, který tě nutí prohrávat, aby ses udržel okolo 50% win rateu. Je to lehce podobný jako Elo Hell, akorát to není daný na nějaký rank, ale prakticky to zažívá každý. Důvod, proč si ho lidi myslej, tak hlavně je to kvůli tomu, že jiný společnosti jako EA a Activision tyhle systémy má. PlayWith Soul byl sisterský tým e-suby, který se skládal z OG českých profíků jako je Herdin, Gorny, Ovdovovač, Charka a Petras, který nakonec udělali hodně velký run v Hitpoint Masters, kde nakonec skončili druhý a ukázali, že na to ty dětkové ještě mají. Disco Nunu je intící taktika, kde hraješ Nunu a na midu s Ghostem a utíkáš permanentně pod věž. Tohle je relativně velký téma, takže ho vemu extrémně ve zkratce. Cookie je zahraniční challenger ADC streamer, který byl nedávno expoznutý za jeho chování. Jednoho krásného večera jsem si projížděl Twitter a na borce normálně droplo 80 stran tvrdých důkazů, že neplatil svým editorům, že psal nezletilým holkám, tomu psal ne úplně hezký zprávy a dokonce se přiznal k znásilnění. Tohle je docela stará kontroverze, kde se opat na Hitpointu lehce více připil a pak dělal píčoviny. Ani píčo! Vole! Ani kornu! Ani kornu jsem ho nechtěl! A ještě mě vyhodí ty čuráci! Co je to, no píče! Tohle je charitativní organizace, se kterou se Riot spojil při tvoření prvního Urfu. A tady máš díky tomu odpověď, proč Urf postavička vypadá jak kapustňák. Tohle je další drama na naší československé scéně, kde dva streameři Idiom a Michael Average měli spolu debatu o tom, zda jsou Vardy useless. Tohle bylo relativně větší drama, který se trošku víc i pak přehánělo, ale nakonec se z toho nic moc nestalo. Idiom si párkrát z Michaela udělal srandu a Michael ho za to chtěl soudit, ale více jakože nestalo.
Yep, League of Legends se měl jmenovat League of Legends Clash of Fates. Když měl vyjít Lee Sin, tak na apríla si Riot udělal z Lee Sina srandu. Lee Sin is a ranged melee tanky DPS assassin mage tank support jungler. He excels at everything. Lee Sin's hidden passive is blindness. Your entire screen is blurry while playing him at all times, but he is immune to spells such as Teemo's Blinding Dart and Nocturne's Paranoia. Tohle podle mě referuje na konverzaci, zda je Yasuo nebo Yone lehčí, ale může to být taky například, kdo je víc broken nebo kdo je víc nenáviděný. Na Aramu, pokud dostatečně nakrmíš porad, tak vybuchne. L9 bylo high elo toxická skupina složená ze streamerů jako Red, Apo, Yamato a nakonec i pár prohráčů jako je Selfmade. Tahle skupina se prosovala tím, jak byla toxic, až jim to nakonec přineslo kariéru. Starý Sion měl point and click stun a měl na něm docela velký AP přepočty a kvůli tomu proti tomu nikdo nechtěl hrát. I přesto, že jsem tohle nikdy nezažil, tak kvůli Bowsovi se bojím, že se ho nějakým způsobem vrátí akorát na jiném čempově. Rilaika je reference na čempiona z Doty. Evelynn a Syndra mají stejnou doberku, ale nikdo krom Riotu neví, kdo to je. Spekuluje se, že by to mohla být pornohvězda. League of Memories je projekt, který se snaží znovu stvořit LoLko ze sezóny 4, což je podle některých hráčů nejlepší sezóna, co kdy byla. Botrk, nebo Blade of the Ruined King, je prakticky reference na Viega, která tady byla hodně dlouho. Tohle referuje na Viega při vydání, kdy byl extrémně rozbitý. Tohle je skrytá pasivka mezi Vi, Jinx a Caitlyn, kde získáš o jeden gold navíc, pokud se navzájem zabijí. Krabsnula 4 je Opatův druhý kanál, na kterým jede Gambu. Rivershen je stará legenda. Dřív to totiž nefungovalo tak, že si zdal role jako dneska, ale musel si to napsat do chatu, kam chceš jít. Tohle se povídá o jednom cápkovi, který vždycky piknul Shena a prakticky jenom permagenkoval. Hashinshin je lolkerský streamer, který byl na Twitchi zabanován za navádění nezletilých děvčat do rozmnožovacích technik. FBI ho sice očistila, že za to úplně nemohl, ale na Twitchi má furt ban. Tribunál býval systém v League of Legends, kdy komunita rozhodovala, zda někdo má být zabanován nebo ne. Prakticky stejný jako Overwatch v CSku. Love it. It's like having fun, except go fucking kill yourself, Riot. Just go fucking kill yourself. God damn it, dude! Tohle je pouze teorie, ale dávalo by to lehce smysl. Team Builder byl prakticky beta verze Flexek, kde jsi vytvořil tým 5 hráčů a hrál se proti dalším 5 lidem, který hrajou spolu. Curse Voice byl program League of Legends, který byl hodně podobný i dalším programům jako je UGG, OPGG a tak dále. Ovšem byl nakonec zakázán, jelikož to počítalo čas, kdy se zrodí kempy, anebo kdo má ready ultimátky. Taky to mělo dokonce voice chat, takže si mohl volat krásně s random lidma v solo queue. Ward over here. Wow, can I really not get the ward over? There's a ward range on this. I hate this game. Tohle byl další aprílový vtip od Riotu, kdy každá postava měla drivnovou hlavu. Nakonec to udělali i skin. Pokud jsi toho nevěděl, tak každý skin má prakticky svůj lore. Pokud za Brom a nakrmíš pora, tak získáš knír. Po dobu 10 let, tak Kanon minioni na modré straně měli o 20 jednotek větší range. Takže tohle se by nakonec vysvětlovalo, proč modrá strana měla vždycky o trochu větší winrate. Tohle se ale nakonec fixnulo v patchi 10.16. Phantom Lord byl lolkerský streamer, než se přesunul na CSGO, kde vytvořil jeden z největších skandálů ohledně gamblujících stránek.
Takhle vypadá Xerath předtím, než zradil Azera. Předtím, než byl Taylor zabanován, tak měl lehce neschody s Freakem. Teďka jsou ale docela v pohodě. And Freak, how did this amazing friendship come about? Yeah, well you see, I was informed one day that I had no mana. And I needed to find a solution to this problem, and I found a man who buys 6 tiers and half his games. And I realized the solution was right here. Dynamic Q bylo dřív vlastně jenom Flex Q, ale nikdo to neměl rád, takže Riot vytvořil čistě Solo Q a Flex Q. Sice jsem nepochopil, proč by Trinity Vein měl být něco speciální, ale z nějakého důvodu na to je až moc videí na YouTube. Existuje zde hrozně moc itemů a dokonce i čempionů, který jsou pojmenovaný po Riot zaměstnancích, ale nejzajímavější mi přijde asi tenhle, který je teďka pojmenován po borci, který má vlastní kult. Watch 3 jsou pradávní bohové, který jednou zničí League of Legends. Lulu Jungle, toho je stejný prakticky jak u Trinity Vein. Pokud jsi někdy chtěl udělat Smurf account, tak máš prakticky dvě možnosti. Buď si ten nový účet kompletně vylevlíš sám, anebo si ho koupíš za pár korun na nějakých stránkách. Pokud by se ptal, proč je tak hrozně levný, no tak je to kvůli tomu, že to nikdo nedělá, dělají to boti. A pokud si někdy zapneš hru proti botům, tak zjistíš, že tam je hrozně moc botů. Což znamená, že určitě musí být hry, kdy to jsou boti proti botům. Mobile Legends je prakticky kopírka League of Legends, akorát je to vytvoření na mobil. Riot je nakonec zažaloval o strašný peníze, ale teďka jelikož už existuje Wild Rift, tak vůbec netuším, jak se Mobile Legends daří. Jop. Azir má ve svém spotlightu jinýho dobéra. The name Azir shall once again crack the sky. Tohle referuje na starší drama, kde Les dostal sponzora od jedné gamblící stránky, kde můžeš například vsázet na zápasy. Ovšem, stránka dřív nabízela i vsázení na solo queue hry streamerů, což nepřímo napomáhá win tradingu. A to je zrovna velký problém ve vysokém MMR v NA. Existuje reálný seriál jménem Players, což je komediální lomeno dokumentární seriál, který vypráví o fiktivním prolkařském týmu a o jejich cestě za vítězstvím. Osobně jsem ho ještě neviděl, ale má to hrozně dobrý hodnocení a překvapuje mě, že o tom moc lidí neví. Mordekaiser, my ultimate is ready, is yours. We can easily gang top if we... Brazil. No, I'm not Brazilian. Actually, I'm from... Živimo na plaži. We can easily get gold if we just gank the fucking lane. I report you. You can't report me, I'll report you for not communicating with the team. Mordekaiser is no Beroni. GBay je americký youtuber, co tvoří hodně dobrý content. A velice ho doporučuji. Jen má prostě rád dominantnější ženy. Samozřejmě ne, že by s tím bylo něco špatného. Už je to pár let od doby, kdy Gangplank dostal rework, ale jeho rework byl lehce speciální tím, že byl kompletně zabanován na pár dnů, jelikož umřel. Taktéž Aram dostal speciální mapu na určitou dobu. Bluepill byl item v betě, který tě instantně teleportoval zpět do báze. To bylo ovšem reworknutý do recallu, jaký ho dneska známe. V roce 2017 se na NALCS finále přijetěl kouknout zajímavý host. Už jsem tady párkrát zmiňoval Opata. Každopádně, když dostal ban a přesunul se konečně na YouTube, tak hnedka v první hře, co hrál, tak potkal proti sobě Snappyho, což mi přijde docela hustý. A nepoznám, jestli je to pravda nebo ne, protože nevím, jaký má nickname. Co si nedělej prdel, Pejťo? To byla trochu halus, ne? Ne, če, co to je za náhodu? A já budu hrát, če? Co to je za náhodu? Kurva, ty vole, ten, to je prostě neuvěřitelný ten svět. A pak, že svět není malej. AFK Blitz je stará taktika, kterou jsem už hodně dlouho neviděl.
Shen fucking ult me! What are you actually doing? Are you fucking... Hit the Nexus, not the Vlad! What the actual fuck are you doing? You're so fucking bad! Jedním z důvodů, proč hodně dlouho nevycházely nový game mody, je to, že starý game mode tým, co vytvářel všechny mody a všechny ty srandy, tak vytvořil TFT. Tím pádem se z TFT stal TFT Dev Team. Takže Riot měl problém sehnat nový lidi, aby vytvářeli další mody, jelikož starý game mode tým se stal najednou TFT Team. Tohle se vlastně stalo skoro před rokem, kde za opatem přiletěly dvě faninky, se kterými nakonec si streamoval. Na streamu se bavili o spoustu tématech, u kterých je pil. Tam se nakonec opat trošku víc i opil a začal tam hovořit i o svých životních problémech a o jeho zdravotním stavu. To nakonec eskalovalo až do toho bodu, kdy Artix musel vypnout jeho stream. Potom se ale opat pořezal, utekl z domu a kvůli tomu ho pak všichni hledali po celý Maltě. Nakonec ale díky bohu všechno dopadlo dobře, opata našli a dovezli do nemocnice. Buckstrix, jako bývalá tvář českého League of Legends, tak má dokonce i zahraniční kanál, kde tvoří family friendly content. LS jako jeden z nejznámějších lulkarských analytiků dostal minulý rok nabídku do Cloud9, ze kterého byl nakonec i vyhozen. A je přesto, že vyšel pár líků a nějakých teorií, tak se nikdy kompletně neobjasnilo, proč ho vyhodili. Když tvořili Vi, tak měla mít kolečkový brusla. Darken teorie je ve zkratce o tom, že je vytvořil Targon, aby bojovali proti Voidu. Ovšem byly vytvořený tak, aby prakticky zešíleli. Aby nemohli zešílet z Voidu. Tahle teorie vyšla skoro kompletně správně, akorát místo Targonu je vytvořený ze Shurimy. To řeknu kompletně ve zkratce. Zakladatel Riotu byl v roce 2012 boostovan jedním prohráčem z týmu Curse, což nakonec potvrdil, dal se sám sobě ban a taktéž daroval 10 000 dolarů na charitu. Na tohle mám celý samostatný video, takže pokud tě ho zajímá, tak se na to můžeš kouknout. Question is more when. Okay. Because if we do it, I want to have a team that makes it to a stage like this. Oh, I like that. So we gotta get the right pieces in place before we You're giving me all the right answers. I'm signed up. So at least it might be another year or two, but yeah, 100%. Od doby, co se stalo KDA hrozně velkým hitem, tak se objevilo i spoustu fanfikcí na mužskou verzi KDA. Faker je známý pro spoustu věcí a jedna z těch věcí je ta, že nikdy nepoužívá skin. Ovšem v tomhle klipu ho využil a tak též se dal pentu. Jop, to je pravda. Všichni známe red a blue buff, ale na Twisted Treeline byl i green buff, který ti dával attack speed a snižoval cooldowny. Spoustu lidí si myslí, že Kledův spotlight je cringe. Kledova ultimátní schopnost se jmenuje na stage! Tady ten nejšílenější Yordle. Juhu, Noxus kotě! Díky za sledování představení šampiona Kleda. A teď si pomocí těchto odkazů vrhni na stage do Kledova archivu, kde se dozvíš víc. Hele, tohle si řeknu taky hrozně rychle ve zkratce, jelikož to je téma na celý video, ale prakticky Amerika je nejslabší region a má spoustu problémů, na což jsem samozřejmě taky vytvořil video. Takže Riot vytvořil speciální queue, kde budou moct hrát jenom profesionální hráči. Tohle by měl být prakticky splněný sen pro americký League of Legends. Ty hráči tam budou hrát na nízkém pingu, budou hrát jenom proti jiným profíkům a bude to všechno skvělý, ne? No, to sice bylo, ale pak přišly problémy. Jednak, někteří streameři, kteří tam měli co dělat, aby to i propagovali i ze streamu a aby celkově tam hrálo trošku víc lidí, tak tam například nedostali vůbec přístup. A na druhou stranu tam zase dostali přístup hráči, který tam podle mě úplně neměli co dělat. Je to jak tady v Evropě. Představ si, že Nemesis, což je challenger tady v Evropě, známej a všechno takový, by tam nedostal přístup, ale přístup by dostal někdo jiný, kdo třeba hraje
druhou ligu v Řecku. To jestli je to fér, nechám rozhodnout na tobě. A pak přišel ten nejvíc masivní problém a to bylo to, že to absolutně nikdo nehrál. Jinak ty queues byly hrozně dlouho, bylo to společně pořešený a prostě některý prohráči to nechtěli úplně hrát. Dřív, pokud si počkal 30 sekund po hře na Aramu, tak si mohl slyšet Lysandry hlas. Jop, toho jsem nevěděl, League of Legends má své speedruny. Tohle je jedna z věcí, u kterých bych byl raději, kdybych o nich vůbec nevěděl. Zack zvuky byly vytvořeny za pomocí psího jídla, fazolí a kondomů. Garena je vydavatel League of Legends v jihovýchodní Asii a bylo zjištěno, že v jejich klientů se těží krypto. Tam Kench byl první hrdina s šedými životy a barvoslepče měl problém vidět jeho životy. Pokud vezmeš skin, který má brýle, tak budeš dostávat od Leony o trochu menší damage. Myslím si, že o jeden. Zároveň, pokud budeš mít v týmu Ziru a Leonu, tak tiketky budou větší. Chronoshift je projekt, který se snaží vytvořit League of Legends v sezóně 1 a 2. To je taky vezmu ve zkratce, ale pokud jsem to pochopil správně, tak LS, když šel do Cloud9, tak chtěl Nemesis na midu, ale to Nemesis nechtěl, takže se prý ošklivě pohádali a proto už nejsou přátelé. Na Landcraftu jsme narazili na zástupce týmu Replika v League of Legends. Pavle, můžeš se představit, protože my moc League of Legends nesledujeme na Hitpointu? Tak já jsem. Hongkong měl těsně před koronou spoustu protestů kvůli čínské vládě. Proto se spekuluje, že Riot nutil castry místo slova Hongkong jen používat jejich iniciály, takže HK. To sice Riot popřel, ale spoustu lidí si myslí, že lžou. A vy asi víte kvůli čemu. Tohle je teorie, že Tyler se domluvil s Riotem nebo Riot se domluvil s Tylerem, aby nastavil příklad toho, co se stane, pokud budeš moc toxic v League of Legends. Přestože si myslím, že to je blbost, tak Riot z něj určitě vytvořil exemplář, plus to taky tvoří krásný příběh. I přestože to je jenom teorie, tak bych se upřímně ani nedivil, jelikož jedna taková další aplikace to přesně dělá. Ale když už, tak bych spíš řekl, že to dělá Valorant se svým Vanguardem, než samotný League of Legends, takže vůbec nevím. Tohle je další drama, který je relativně dlouhý, ale Bylo jsem to na to má relativně dobrý shrnutí. Carlos, neboli zakladatel G2, si na svojí party pozval Andrewa a Tristana Tate. Za to ale dostal na Twitteru těžkou šikanu, takže nakonec odstoupil ze své pozice a teď žije v Dubaji a asi se chilluje. Tohle je poukázka na April, který vytvořila komunita na Yasuo. No a jeho dvojitý Včko je teďka prakticky Gwen W. Hej, jak čas utíká. Pay-to-win skiny jsou skiny, které ti přidají trošku výhodu. Většinou to je buď tak, že hitboxy nejsou úplně dobře udělaný, anebo jdou v určitých místech těžko vidět. Tohle je poukázka na hodně starou kontroverzi, když zakladatel Dota Allstars Pendragon změnil celou svoji webovku o Dotě na jednu velkou reklamu o LoLku, což samozřejmě fanoušky hodně naštvalo. Tohle poukazuje na tým Azubu Frost, kde jungler kouká na velkou obrazovku, aby zjistil, kde se nachází enemy jungler. Blitz ve svým volným čase vytvořil Tinder. Tohle je drama, co se stalo před 2 lety. Prakticky Freeze, který dřív hrál v LEC, tak si šel for fun zahrát českou ligu a skončil druhej. Za to ale dostal nehorázný hate, jelikož byl LCS hráč. Jeho vyjádření najdeš pořád na YouTube. Jsem měl 2000-3000 lidí na streamu a pak jsem si řekl, v té době jsem hrál ještě LEC, nebo už jsem, potom už jsem vypadnul, ale hrál jsem první ligu. Vypadnul jsem a řekl jsem si, že si for fun zahraju turnaj v český lize, a.k.a. půjdu se ožrat na Hitpoint s kamošem, s random kamošem, co prostě jsem se chtěl jsem si zahrát s těma lidma, tak jsem si s nima chtěl zahrát. Složili jsme si random team a whatever. Jeli jsme na Hitpoint, skončili jsme druzí a takovej hate, co já jsem dostal za to, že jsem skončil druhý, jako LCS hráč, vole, jak jsi jako mohl dovolit skončit druhý v český lize, vole, jako LCS hráč, to snad ne. Toys je bývalý výherce Worlds, který byl zatčen v Hongkongu za prodej marihuany na 4 roky.
pokud něco málo víš o Jižní Koreji, tak určitě víš, že má i bratra, která je divná víceméně. No kvůli tomu, že mají lehce nevyřízený účty, tak každý občan Jižní Koreji si musí projít vojnou, což možná tvoji rodiče taky znají. Tohle musí projít každý ve věku 18 až 28 let na 18 měsíců. Ale jsou tady výjimky, jako například u nějakých vrcholových sportovců, kteří nakonec nemusí ani jít na tu vojnu. Tohle se ale nestahuje na e-sport hráče. A jelikož Fakerovi je již za pár dnů 27, tak se spekuluje, že tohle bude jeho poslední split. XXXTentacion byl známý americký rapper, který bohužel v roce 2018 zemřel. Byl taktéž velkým fanouškem League of Legends a taktéž to byla jeho poslední hra, kterou hrál před jeho smrtí. Our top story today, the esports industry bore witness to the consequences of personal greed. AHQ's Chan Promise Min Ki attempted to commit suicide after leaving a haunting tell-all note on Facebook explaining how AHQ was pressured into throwing their games by manager No Day Cho. Banefufu je bývalý challenger, prohráč a nakonec je docela známý youtuber. Ovšem, jeho content se trošku pozměnil, kde nakonec ukazoval své kamarádky, jak se slíkají a další takové divné věci. Jop. Čínská komunita vytvořila čínský League of Legends seriál. To je teda ale s anglickými titulky, takže pokud se na to chceš kouknout, máš to v popisku. Tohle poukazuje na kontroverzi, kdy majitel Mad Lions trash-talkoval Karzeho. I feel sorry seeing El Yoya like that. He has to carry them on his... He's silver. He's just a silver owner. That's all that's happening. That's all that's hap... He's... I keep thinking that Karze doesn't have the level to give the team things they consider important. It's clear for me that I put... Tohle je teorie, že známí LOL streameři nesmí hrát jiné hry, jako je Dota. Na to jsem ale nikdy nenašel nějaký potvrzení, ale co jsem našel je to, že profesionální hráči v roce 2014 to nesměli hrát. Jeden 23-letý muž z Tajvanu zemřel na mrtvici po hraní 23 hodin League of Legends v kuse. Takže děcka, hrajte LOLko maximálně 22 hodin. Tohle si určitě nečekal. Jo, no, rozhodl jsem se udělat teda nějakou Irolu věc, což ty mě teďka tam vidíš vlastně v tom zrcadle. A našel jsem takový úžasný úhel, tak jsem si řekl, že to využiju. A taky to krásně zvyužiju. Každopádně, jelikož celý tohle bylo takový jako dlouhý, tak to potřeboval nějaký jako šmitec konec, nějaký perfektní. Ani nevím, jak to bude vypadat na tom videu, doufám, že to bude vypadat dobře, ale zkusíme a zjistíme, no. No, každopádně, jako úplný bottom tohohle z toho icebergu jsem se rozhodl, že ti něco řeknu o mý milovaný lásce, kterou deeply nesnáším, a to je Yumi. No, co bych ti řekl o Yumi? Kompletně nesnáším Yumi. Vlastně, pokud by ses mě zeptal, co kompletně nesnáším na League of Legends, tak je to Yumi. A sadím se, že většina z vás by řekla úplně to stejný. Yumi byla přivedena roku 2019. A divím se, že i po těch 4 letech ji pořád stejně nesnáším. Prakticky pokud se koukneš na jakýkoliv dotazník o tom, že jakýho čempiona by měl vyhodit, tak prakticky všude bude vyhrávat Yumi. Nikdo nemá rád Yumi. A jasný, jako všichni máme nějakýho čempiona, kterýho upřímně nesnášíme.
Například pokud hraješ, já nevím, nějaký tanky a hraješ třeba Sayona nebo Orna, tak asi úplně nebudeš mít rád Vaynu, logicky. Každopádně já ti tady chci představit, proč je podle mě Yumi stvoření ďábla v League of Legends. Vlastně bych začal nějak tak, že každý champion má nějaký důvod k jeho existenci. Pokud například hraješ jako Jinx, tak tvým úkolem je prakticky dávat damage a nic úplně jako jinýho. Prostě seš tam od toho, aby si všechny zabíjal. Pokud například hraješ za Sevai, tak tvým úkolem je prostě najít to ADCčko, odchytit ho, vyzvednout ho, spláknout s tím vozem a pak díky celému týmu ho prakticky zneškodníš. No a co je vlastně cílem Yumi? Cílem Yumi prakticky je healovat celý svůj tým. A nepochop to špatně, healing championové mají určitě svoje místo v League of Legends. Jak to třeba můžeme vidět u Soraky, která je prakticky postavená jenom okolo tohohle z toho. Ale jde zároveň i o to, že každá postava, anebo celkově i role mají nějaký svoje limity. Například Zavaj, nemůžeš úplně naběhnout vždycky na V5 na to ADCčko, protože nemáš vždycky úplně damage, aby se ho one-shotnul. Nehledě pokud to bude v celém týmu, tak ho pravděpodobně ani nezabiješ. Pokud budeš zase hrát například Soraku, tak nemůžeš healovat všechny zároveň a musíš většinou i dávat pozor na sebe, protože i tebe většinou fokusujou, logicky. Proto například, pokud budeš hrát například Camille, která já nevím, hodí Ečko někam úplně dopryč na nějaký ADCčko, tak ne vždycky se ti povede ho healovat. A pokud by ses o to pokusil, tak asi u toho zemřeš. Co se týče ale Yumi, tak ta tyhle ty problémy tak trošku jako obchází. Yumi prakticky porušuje všechny pravidla, které jsou daný League of Legends. Dám ti příklad, pokud například budeš hrát proti Aatroxovi a Sorace, tak samozřejmě bude to velice těžký je jako dostat a zničit je, ale máš tam nějakou šanci. Například pokud budeš mít v týmu zase Zeda, tak ten může nějakým způsobem manchatnout tu Soraku. Díky tomu pak celý pětici v celém týmu, tak pak plus minus máte nějakou šanci na to, abyste zničili Aatroxa. Pokud na druhou stranu ale budeš proti Yumi a Aatroxovi, tak hodně štěstí. Jelikož Yumi bude jak pořádný parazit, pořádně přisákla k tomu Aatroxovi a pokud nevanchotneš toho Aatroxa do té doby, než vykástí svoje první kvéčko, tak asi u toho i zemřeš. Dobře, takže jsme se tady teďka vysvětlili, že hraní proti Yumi není vůbec příjemná věc a je to prakticky mučící technika, která se používala ve starodávném Japonsku. Ale jaký je to hrát s Yumi, když ji máš v týmu? No, není to moc lepší, prakticky to je hrozná nuda. Ale zároveň věřím, že některý lidi to mají rádi. Například pokud hraješ Katarínu na midu, tak když máš Yumi v týmu, tak to může být pořádná zábava. No, ale pokud hraješ ta ADCčka, tak jak už jsem říkal, není to nic moc. Hlavně pokud tvoje animáci umí aspoň trošku draftit, tak proč tebe můžou nadraftit například Blitzcranga nebo Pajka. No a ty pokud hraješ například Ashku nebo něco, co není extra mobilní, tak hodně štěstí. Dobrý, ale dost mýho patináčkovýho brečení. Pojďme se podívat na to, co se o tom myslí profíci. Co se týče profíků, tak všichni mají prakticky úplně stejný názor jako já. Nebo respektive jsem nenašel žádného profíka, který by byl proto, aby Yumi byla ve hře. A všude možně najdeš určitě nějaký klipy lidí, jak vždycky nadávají na Yumi. A upřímně se jim ani nedivím. Například vytáhnu tady statistiku z téhle hry. Tohle je Worlds 2021, kde za celý turnaj byla nějakým způsobem viděna Yumi v 96,4%, což je prakticky každá hra. Takže každá hra, která se odehrála v tom turnamentu, tak se to točilo nějakým způsobem okolo Yumi. Buď ji někdo musel zabanovat, anebo ji pekovali. Ale pokud se koukneme na Worlds z minulého roka, tak to bylo ještě horší. Ta byla viděná teda v 95%, což je teda o 1% míň. Ale za to byla banovaná skoro prakticky furt a byla myslím otevřená jenom v 8 her. Což mi přijde takový lehce na pováženou, protože samozřejmě se ti může stát, že uděláš chybu a nějaký champion se ti trošku vymkne kontrole a potom kvůli tomu ovládá celý Worlds, ale 2 roky za sebou, pane bože, Riot. A věřím, že nemusím ani tolik vysvětlovat, co to znamená pro celkově kouče a hráče. Pokud hraješ na red side, tak prakticky musíš se rozhodnout, jestli tu Yumi necháš, čímž teďka asi kvůli tomu pravděpodobně prohraješ, nebo ji musíš zabanovat, takže máš o jeden ban míň. A co si myslíš o aktuální MSI? Jak je na tom teďka Yumi? No, díky bohu máme hrozný štěstí. Jelikož Riot udělal před asi 2 měsíci, tak udělal rework na Yumi, který teda ironicky z ní udělal ještě více OP championa, ale to je... Ach jo, to je téma normálně na další video.
Každopádně našel u ní nějaký bug, kvůli kterému je kompletně zabanovaná na ten turnaj. A já jsem za to tak neskutečně rád. Jo, a víte, jaký bug u ní našli? Protože je untargetable, což mi přijde takový ironický, protože není to právě, že jako celkově její jako identita o tom, že jako se jí nemůžeš dotknout a že jenom jako healuje. A je nějaký bug, který jako takhle nechal, tak tím pádem je jako zabanovaná. Dobře, přijde mi to jenom takový fany. Každopádně MSI je díky tomu určitě mnohem zábavnější, když nevidíš každou hru jenom Yumi. Když vidíš pořádně toho Nautiluse a Rakana, jak sám mlátí na tý botlane, to je prostě tisíckrát zábavnější než nějaká posraná Yumi. No každopádně, co se koukám na statistiky v solo queue, tak co na to koukám, tak prakticky by to asi bylo furt stejný a prakticky by byla skoro v každý hře. No každopádně, může s tím Riot něco dělat? A já upřímně nevím. Podle mě Riot by měl vzít prostě to elko a normálně toho čempiona odstranit, jelikož tohle je normálně příšerný, jako nikdo to nemá rád prostě. A je reálně zabanovaný každou desátou hru, která se spustí v League of Legends. Každou desátou hru, po celém světě, každý desátý lobby, tak je tam ban na Yumi. To je úplně příšerný číslo. Co se týče proplaye, tak si myslím, že by bylo docela i v pohodě, kdyby ten čempion prostě zůstal kompletně zabanovaný, aby se nemohl pikovat ani banovat. Díky tomu je prostě to MSI mnohem víc zábavnější. A myslím si, že i hráči a koučové by byli mnohem šťastnější. Dokonce i podle tohohle toho klipu, tak i fanouškové jsou za to docela rádi, když tam není v té hře Yumi. Will Fnatic remove Sivi? I think they will. Sivi or Yumi, isn't it? You have to feel her. Last time having the point and click sun for the Neela. Just listen to the crowd. Loudest chant we've had today. Ban Yumi. Do Fnatic agree? They ban Wukong instead. Yumi left up. Do XL first picker? I think yes. Yeah. I still feel like even though the bot lane went out as it did, like it's still the pick you're going for. It cannot be denied that. No a nebo alternativně, tak by teoreticky mohli dát prostě třetí rework, kde by nějak se zaměřuje na tu její životnost, otazník, že prostě pokud bude přisáklá na nějakém čempionovi a ten umře, tak ona umře taky. To by teoreticky možná šlo, ale to pochybuju, že by udělalo. No každopádně doufám, že bude Yumi zabalnovaná i na další Worlds, jelikož pokud ne, tak se bojím, že to bude zase Zary, Lulu, Sivir, Yumi a bude to prostě hrozná nuda. Jo, to je všechno. Díky, že jsi dokoukal to video až sem. Lajkuj, odebírej, všechno takový. Měj se. Čus.